Ty, Jankovi se narodili tři holčičky. A cože? Why did you do it? Why did you bring me back around? Ty máš jediný štěstí, že nechci, aby naše děti byly bez otce, protože bych potom měl musela něco hodit. Is it that easy? Saying my name to hear the sound. Never release me. Skipped in a box, marked lost and found. One of these days I... Pozor, pozor, naši patři jsou tady! Tyhle naše tři princezničky taky.